Ahojky, já vás moc všechny zdravím u videjka, zdravím všechny tamíky. Máme tady opět krátký vzkazík. Včera jsme měli vzkazík od jednorožců, takže dneska si dáme vzkazy od vaší osoby. Co by vám prostě chtěla říct? Budeme to tak jako různě střídat, nějaký občas i andělský. Samozřejmě, pokud byste chtěli nějaký konkrétní vzkazík, ještě třeba vás něco napadne, určitě mě tady po tohle videjko napište. Já si zase uložím do telefonu a vy víte, že postupně se snažím ty videjka průběžně dělat. A jdeme na to. Co by vám vaše osoba teďka řekla, kdyby mohla? Tak, jdeme na tohle karta. Oh, wow! No, máme tady ďáblíka, jo, takže zaprvé je tam taková ta touha, taková ta pro dospělý, jo. A zároveň je tady i něco karmického, něco by se dalo říct. Tak uvidíme, co dál. Je tam taková připoutanost, bych řekla, až jako možná pouto, možná mi tam naskočil trošku řetěz takovej a spoutání. Máme tady na konci karet kolo osudu, dobře, wow, a máme tady vystupujete jako královna holí a ten člověk je jako král holí, no wow, ale, jak se u nás říká po centy můj tondo. To je jako moc pěkný, moc pěkný. Jdeme dál. Takže určitě by vám, tady se něco odehrává. Tady to není o tom, co by vám chtěl říct, ale je to o tom, že on se transformuje z rytíře pentaklů na krále holí. Je tady mezi váma kolo osudu. Něco se jakoby možná uděje. Víte, co mě naskočilo? Jestli něco uděje. V nějaký významný čas, takže třeba já nevím, máte nějaký čas, který vás napadá, datum, který vás napadá, den narozenin, já nevím, nějaký významný datum pro vás, jo, to nemusí být jenom jakoby datum narození, to může být prostě cokoliv jiného, ale nějaký datum, který je pro vás silný, to mě tady úplně jakože fakt, jakože bouchl. Tak, dobře, jdeme se podívat na pocity toho člověka, na kterého se ptáte. Jelikož jsem žena, takže předpokládám, že moje osobnost je hodně ženy, tak se jdeme podívat na pány. Pokud je vaše vyvolená žena, tak si to otočte. Tak, je tady síla karta, ale je teda otočená a je tady zranitelnost otočená. Ten člověk ještě nepochopil, že zranitelnost jako taková, zranitelnost nemusí být jenom slabost. Ale když pochopíme svoji zranitelnost, pochopíme sami sebe, tak vlastně v tom najdeme tu vlastní sílu. To je takový to ještě možná, ale to je takový to dozrávání, protože jak říkám, tady je z rytíře pentaklů, ten člověk jde do krále holí, takže král holí už má tu sílu, už pochopil svoji zranitelnost a nevnímá ji, jak jako slabost, jako slabinu, ale naopak jako tu sílu, protože ví, kde jsou jeho silné stránky, kde jsou jeho slabé stránky. Jo, to prostě člověk, který je dozrálej, už má srovnaný tady tyhle témata v sobě. Tak, podíváme se, co by řekl dál, nebo ta vaše osoba, co by řekla, podíváme se ještě tady na kartičky a pak se podíváme na vzkazíky. Tak, jak jsem říkala, tohle pardon, jsou takový rychlo. Tak. Je tady nějaký druh nespokojenosti toho člověka, wow, prochází takovým prázdnem, ale máme tady nový začátek. Prochází jako smutkem bez emocí, takovým prázdnem jsem tam cítila. Jsem to nestihla doříct, že jsem uviděla kartu začátku. Začátek čeho? Wow, nehybnost, bolest, proč? Je to tady zajímavé, je to tady zvláštní, ale mě to tady háže do ten začátek právě. Ono totiž je potřeba udělat vždycky něco pro to, aby jsme se pohli z místa. Pokud my nic neuděláme, tak takhle, to kolo osudu je vždycky takový nakopávač.
A záleží i na nás, jak my to pojmeme, protože pokud my to zastavíme, to kolo osudu, jakože to můžeme svým způsobem zastavit, nechceme ten vývoj, bráníme se mu, tak se může stát opět jakoby nehybnost. Což je tady trošičku, protože tady je nehybnost a jdeme tady do bolesti. Tak jak to teda ty karty vypadaly na začátku úplně úžasně, tak teďka to trošku stagnuje. Cítím, že ten člověk se bojí jít do lásky. Protože když by šel do lásky, tam je bolest. Já to tady mám spojený, že ten člověk to má takhle, takhle se mi to ukazuje, jo. Řekla by, že já to mám spojený. Mně se spojuje to, že ten člověk tam má, že když bude milovat, když bude do lásky, tak to bude bolet. Tohle by řekl, že tohle tam má. On tam má nějaký takovýhle program. Máme tady toho krále holí, máme tady vlastně ten diamant. Je to takový to potvrzení toho, co jsem říkala. Ten diamant může být i císař, jo, ale ten diamant je o tom, že když jsem vlastně malovala tady tuhle kartičku, tak tam jsem cítila, že ten člověk je vyzrálej, vyspělej. Právě už přijal tu svou sílu, už přijal i tu svou zranitelnost, tu bolest, protože vlastně díky té bolesti přichází ta transformace. A skrze bolest můžeme právě otevřít pak tu lásku. Zatím mám pocit, že trošičku je to tady ve stagnaci, trošičku se nehýbeme, ale já si dám kartu na tu nehybnost. Podíváme se ještě na nehybnost momentálně, tahle karta. Tak ta nehybnost už trvá delší dobu a nevypadá to, že by se úplně ještě jednu kartu. Nevypadá se, že by se to chtělo nějakým způsobem rozjíždět. Ta přitažlivost tady je, znova se tady opakuje, vůči vám. Ale asi je důležité pochopit, že jste měli slyšet to, proč ta nehybnost je. Protože v momentě, kdyby se začal hejbat v tom vývoj, tak by došel do bodu bolesti. Ale ono to taky jako bývá. Ten bod té bolesti je ta transformace. Tak, podíváme se na vzkazy od vaší osoby. Podíváme se na vzkazy od vaší osoby. Co by vám ta osoba chtěla říct? Už vím, vybral jsem si špatně. Přemýšlím. Wow, ale tady máme zase přichází. No, tak se necháme překvapit. A máme tady dvakrát kolo osudu. Kolo osudu se roztáčí. Schovávám se možná i před sebou. Nevěřím si. To je takový to, nemá tu svou vnitřní sílu, no. Jak ti mám dát lásku? A byl to jen flirt, promiň. Na spodu balíčku máme v noci o tobě tajně s ním. Takový to byl to jen flirt, promiň. Upřímně podle těch karet, co já tady vidím, tak je to spíš to popírání, že radši si řekne, hele, byl to jen flirt, než abych si přiznal to, že tam může vzniknout ta láska, protože láska bolí. Ale máme tady dvakrát jako přitažlivost, jako, jo, takovou tu chápeme se, jo, mezi mužem a ženou. Já to nechci kvůli YouTube zbytečně vyslovovat, takový to po 22. hodině a tak, no. Co se nám tady všechno otočilo? Je tady ne, jasně a rychle, stručně. Pečuj o sebe a své blaho. Aha. Ta šipka vlastně směřuje tady semka. Nevím, možná jste se na něco ptali, nevím, co to bylo, ale je tady důležitý důraz na pečuj o sebe a své blaho. Je tady karta vesmír, toto spojení nedovoluje. Je to dobře. Takže je možný, že z nějakého důvodu to stále ještě nedovoluje. Třeba ještě prostě, buď to nebyl ten čas, protože máme tam dvakrát kolo osudu, takže se uvidí, co se rozjede dál. Ale momentálně pro tuto chvilku to prostě, nebo doteď to nedovoloval. Ale máme tady alchymii.
Alchymie mezi vámi, je to něco, co se rodí, co je to takový to tvoření, tvořící, transformující, láskyplný. To znamená, že ten člověk by měl tu cestu udělat. Měl, jo, ale víte, jak to funguje, jo, měl. Je, duše to tam může mít navolený, tebe o to, jestli ten člověk se tomu jako poddá, jestli poslechne a skrze bolest najde sílu. Poslední kartičku si dáme. No máme tady jako poslední kartičku obnova vztahu. No, tak se necháme překvapit. Tak to jsem zvědavá. To byl takový krátký vzkazík. Mějte se krásně, já se těším zase příště a zatím ahoj, čauky.